klid, pohoda. V továrně se nic nedělo. Poslouchal jsem něco? Ne. Koukal jsem na dokument Naše planeta. A dobrý? Jo. Věděl jsi, že narvalové jsou předobraz jednorožců? Co jsou to jednorožci? Psal jsi? Meditoval. Taky se o to dneska pokusím. Co to nakladatelství? Ozvalo se. A? Nehodí se do edičního plánu. Jak jinak. Ale uvidíš, to pravý se určitě chytí. Hned jsem oslovil další nakladatelství. To je správný přístup. Ale není tamhle to Tereza. Sakra. Co budeš? Nejsem připravený. Mám kocovinu, mastný vlasy a jsem důstej. Už je pryč? Jo, dobrý. Jak to? Že jsi se ženskýma, vždycky je v pohodě. Musíš si uvědomit, že jsme všichni jenom nádoby plní holenů, krve a výkolů. Ženský nevýjimaje. Já nemůžu být v pohodě. Jsem z formy. Jsem zpustlej, rozbředlej a procházím rozchodem. Navíc jsem servý monogamista. Takže když mě Sára opravdu nechá, dle zkušeností a statistik, si najdu další vztah už tak za 5-6 let. Zatímco ona si někoho najde, sotva opustí dveře mýho bytu. Jestli už někoho nemá. Ale nemá a nejseš monogamista, můžeš být, kdo chceš. Teď je to volba. Jasně, že není. Lůzerství v balení holek máš v krvi. Jako nadváhu nebo neúspěch. Je to v genech. Říkal jsem ti, abys nečet úvod do neštěstího Václavíka. Mobil jsem měl na nabíječce a na záchodě byla nuda. Takže doma je to definitivní? Jo, zřejmě. Když jsem se ráno probudil, Sářiny věci byly z části pryč. Z jak moc velký části? Vyjma županu, všechno, včetně jí. Nebyla to pravá? Právě, že myslím, že... Co? Nic, uvidím, až přijdu domů. Aspoň budeš mít víc času na psaní. Jo, zřejmě. A stejně by bylo nejlepší si nejdřív trošku užít s nějakou random sapkou. To je nejlepší lék na bolest po rozchodu. Kdo ví? Třeba máme se Sárou ještě šanci. Třeba, ale co třeba ta Tereza? Nej mi teď pokoj. A z téhle zdánosti nevypadá špatně. A pokaždý, když jde do fabriky, tak svou nese knížku. Vím. No za obal by to stálo. Má tetování. To je špatný? V dnešní době? Jo. Já mám taky tetování. Mandalu? Na ořínskou kotu. Trapný. A ty holky z fabriky nemají fantazii ani v tetování. Buď mají nějaký klikyhák, kytku, nebo motivační nápis v angličtině. Úplně mě vytáčí, když říkají... Pro mě to má hluboký osobní význam. To mi činí úplnou fyzickou bolest. Pochopím, když tam mají jména a datum narození svých dětí, to je v pohodě. Chápu, že si nemůžu pamatovat, kdy jim ty zpráci vlezly do života. Nebo spíš vylezly. Jedna moje známá měla na hrudi nápis Never Back Down. Na hrudi je to nejhorší. Ona se živila jako společnice, takže byla docela často back down. Jo. Dívčí chování ani činy nedávají lety smysl. Všiml jsem si, že Tereza má tetování na lejtku. Tam ne. Nejhorší je tetování na lejtku. Zase. Ženský nohy. Jsou krásný a posvátný. No jo, ale musíš si uvědomit, že normálně jsou ženský úplně stejně chlupatý jako my. Ano jo. A některý je víc teda. Dobře, nebudu si nic idealizovat. Jsou to jen krev, hleny a výkaly.
fyziognomicky správně. Ty jsi nikdy nechtěl tetování? Ale jo, v dospívání, znáš to, dlouhý vlasy, kapela, jmenovali jsme se Kofein a mohli jsme být headlineři Woodstocku v létě 99. Problém byl v tom, že byl podzim 2002. A potom jsi na tetování úplně zanevřel? Jo, to taky. Dlouho jsem si na to tetování šetřil, ale... Změnil jsi názor. A taky jsem si chtěl koupit dílíčko. Čau. To je jako všechno, co mi řekneš? Hmm? Jak chceš? Rok a půl a ty mi řekneš jenom hm? Řekl jsem ti ještě čau? Víš, Luboši, já tohle nedělám ráda, ale musím. Poslední měsíce už spolu vlastně vůbec nechodíme. Ty jenom sedíš, koukáš do stropu a přemýšlíš o věcech, které nemůžeš ovlivnit. Je ti 30? A sedíš někde na posedu, v kukani nebo co? Lidi v tomhle věku někam míří, zakládají rodiny, kariérně postupujou. Proč jsi pro Boha odešel z předchozí práce, když tě chtěli povýšit? Nelíbilo se mi tam. Kecáš, bál se ze zodpovědnosti. Lidi tam byli kreténi a já se takhle cítím svobodně. A o co jde? Finančně jsem na tom stejně. Ale děláš 280 hodin měsíčně. Svoboda a duševní klid něco stojí! Chci mít klid! Na co? Na duševní rozjímání, hledání Higgsu a Bosonu a psaní. Pořád si myslíš, že jsi spisovatel? Pořád píšu. Co to nakladatelství? Nehodí se do edičního plánu. Vidíš? Co mám vidět? To jsou přece jasný známky toho, že by ses na to měli kašlat. Možná, že to jsou jasná znamení toho, že bych měl pozměnit obor. No konečně. Stanu se dramatikem. Cože? Dramatikem. Napíšu divadelní hru. Jo. A o čem prosím tebe bude? O mně. Napíšu o sobě. Budeš psát o snílským, lůzrovským, nočním hlídači? Přesně tak. Prosím tě, kdo by na to chodil? No, někdo by se snad našel. Ty seš tak mimo. Vůbec se nepodílíš na realitě. Ještě trochu jo, ale to taky zlepším. Jako třeba minulej týden, hodinu a půl na tebe mluvím a pak zjistím, že seš duchem někde úplně jinde. Mluvila jsi o závěsech. A chtěla jsi, aby nám ladili s pohovkou. To jsou normální, dospělý konverzace. To jsou povrchní konverzace. Vždyť já do toho rozhovoru ani nevěděl, že máme okna. Pane bože. Bože, jo? Takhle si mě oslovila jen párkrát. O vztazích nevíš nic. Co bych třeba měl vědět? Že ne každý polibek musí končit sexem. Ale mně to přijde jako hezké... A efektivní vyústění polibku. A když je to pořádný polibek, to víš, holka, těch 80 milionů mikrobů, který si s tebou při tom polibku vyměním, ty mě vždycky rozicujou. Uj.
O vztazích se toho máš ještě hodně co učit. Ale já už se učit nechci. Tvoje chyba. Takže, co bys jako svobodný třicátník mohl dělat? Můžeš se zase opíjet ve vaně za poslechu 90. kapel jednoho hitu? O, Hansons už by se asi nechytli. No dneska ví, co to bylo, to je... Hmba, vyrapadůba, vyrapadůba, vyrapadů, oh yeah, yeah! Můžeš zase jíst v posteli? Jo, to bych mohl. Budeš zase platit za jednoho? Můžeš se probudit uprostřed noci. Mocně se uprdnout a zakulat se a zase usnout. Nemusíš nikoho poslouchat, když se ti nechce. Nemusíš mluvit, když se ti nechce. Konečně se budeš moc pořádně uvolnit při sexu! Protože na tebe nebude nikdo koukat. Já jsem uvolněný. Nezapomínej, že jsme v tvojí hlavě. Jasně. Nemusíš myslet na to, jak po ránu vypadáš, nebo že ti smrdí slamy. Protože je to úplně jedno. Nemusíš už předstírat, že nejsi samotářský podivín, protože ty jsi samotářský podivín. Můžeš na volný průběh svému přibírání. Svým názoru a vkusu. Svému jazyku a uchylkám. Svým slavostným strachům. Já se na něčeho bojím? No, dvou věcí jenom. Života. A... smrti. A jo, tohle. A co kdybych si prostě našel holku? Víš, soudě podle statistik a zkušeností. Aspoň teď těch pár let nebudu zklamaný. Mohl byste na mě chvilku počkat, jenom si skočím na záchod. Jasný. Kdyby náhodou někdo, někdy přišel, dej tuhle knížku. Tvojí, jo? Jo, jo. O duševní rozvoj je pořád zájem. Pro Terezu? Snad ne pro Radky, ne? Safra. Haló? Je tu někdo? No jasný, dobré. Dobré. Není tu pán? Není. Za chvíli se vrátí. Aha, a můžu tu na něj počkat? Jasně, vemte místo. Tohle vám tu Hradky nechal. Je, díky. Slyšela jsem, že vy taky píšete. Jo, zrovna. Teď na něčem dělám. A na čem? Na závěti. Četla jsem pár vašich věcí na netu. Jste vtipný. Co mi zbývá? Všimla jste si, že máte tetování? A teda, víte, že narvalové jsou předobraz jednorožců? To jsem nevěděla, ale tohle, to je mermaidcon, hybrid mořský víly a jednorožce. Víte, pro mě moje tetování mají osobní a hluboký význam. Jak jinak? Prosím. Nic. Já jenže uvažuju o otevření kosmeťáku. Na odstraňování tetování. Dneska je tetovaný každý. Je to přesycení. Takže až přijde první celebrita s tím, že si nechala odstranit tetování,
Zvedne se vlna odstraňování tetování. Nejako tenkrát, když si Angelina Jolie nechala uříznout prsa. Ale já myslela, že to bylo kvůli prevenci rakoviny. Spíš si jen chtěla vystužit vnitřek. Aha. No a co vy tam v té fabrice vlastně děláte? Já jsem tikerka. To je jako, že jezdíte s těma muzíkama, tak? Jo, ale jenom do konce příštího týdne. Povýšili mě. A je. Co? Nic, a co budete dělat? Group leaderku. To jsem měl v minulý práci dělat taky, ale radši jsem odešel. Proč? Bál jsem se o duši. Jak to myslíte? Nechtěl jsem, aby se ze mě stal krpén. Aha, no, to je na to už hodin. Za chvilku jede autobus. Poděkujete za ně Radkinovi? Nepočkáte na ně? Ne, díky. Naschle. Naschle. Tak co? Jak to šlo? Měl jsi pravdu. No jasně. Moment. Počkej. Čem? Všechno to jsou jenom nádoby krve, hlenu a výkalů. To mě musíš brát za slovo zrovna v tomhle. Hele, dík za to zprostředkování a všechno, ale nebyl jsem připravený a třeba máme se Sárou ještě šanci. No, počekej. Chtěl jsem něco říct, ale řeknu to až zítra. Čus. Čau. Co je? Vážně si myslíš, že máš se Sarou ještě šanci? Tohle už tu párkrát bylo. Za pár dní se vycuká, ozve se, někam zajdem a do týdne zpátky u mě. To bych nečekal tak úplně. Tak do 2 týdnů, no. Koukni se na její facebookový profil. Zas tam dává vyjádření, jak je na mě naštvaná. To je normální. To tam dala před týdnem, ani si nevšim. Koukni, co tam dala dneska, dopoledne. Je ve vztahu? Ve vztahu? Ve vztahu? Kdo to je? To je nějaký vesničák. Profilovce? V profilovce má BMW? A v úvodní své tetování? No, a pozor! Hraje fotbal za 3. třídu B. Já to nechápu. Kopačka s tetováním! Vždyť já s fotbalem skončil v 15. No. Nechtěl, aby to mělo špatný vliv na tvůj sexuální vývoj. Aby ne, vesnický žákovský fotbal, parta třicátníků a vejš, se o víkendu sejdou, piju pivo a řvou na puberťáky, co se u ní zamíčí. Udělej si ho, máš čas! Neboj se ho, máš na něj! Dej mu to tam, na co čekáš? To není možný. Musím jí zavolat. No to v žádném případě. Není to skutečnost. Je to jen příběh. Není to skutečnost. Je to jen příběh. Zase si myslíš, že jsi Bastien z Nekonečného příběhu? Nejsem. Jsem Tim Robbins ve filmu Jakubův žebřík. Umřel jsem už na začátku filmu, ale zjistím to až těsně před konečnýma titulkama.
čau. Tak co, bratku? Vzdělával ses? Ne. Stotožnil jsem se s jednou postavou z osmdesátek. S Magnumem? Ne. Je chrupatej, pije pivo, furt se něčím cpe a rozhodně nepatří na naši planetu. Tak to nebude ani nic Salter. Alf. Co užitečného budeš dělat dneska doma? Chlastat. Měl bys radši do těch meditací. Chlast ti moc nepomůže. V mým případě, jo. Chlastem si prej opotřebíš to centrum v mozku, co z tebe dělá morálního člověka. Stanu se psychopat, bez strachu a pochybností. To se prej holkám líbí. Chceš si vychlastat amygdalu? Přesně tak. To se ti těžko povede. Už to zkoušeli. Je ve vztahu, Radky ne, Sára už jako má. No, to je blbý, ale ne tragický. Ale jak je možný, že už někoho má? Ještě nedávno mi říkala, jak by se ráda honosila mým příjmením. A teď už je prý spokojená s nějakým vidlákem. Prosím tě, hlavně už přestaň čumět na ty její profily na sociálních sítích. To, že si normální holka po rozchodu někoho najde, je prostě normální. Normální? Musíš si uvědomit, že ženský mají v hlavách takový spínač. Cvak. Hrozně vroucně, hluboce a neochvějně tě miluju. Cvak, hrozně vroucně, hluboce a neochvějně tě nenávidí. Cvak, hrozně vroucně, hluboce a neochvějně miluju někoho jiného. A to všechno se stane za zlomek toho, než ty si uvědomíš, že ty skončil vztah. Ženská srdce jsou zatraceně pružnej sval. Kdyby jenom srdce. Každopádně ty nesmíš skejsnout ve struze polemizováním nad tím, jestli se to vrátí nebo ne. Musíš se posunout a jít dál. A jak? Proč si ty datle myslíš, že jsem ti sem posílal tu Terezu? Líbíš se jí. A teď, v tuhle chvíli, nikomu nemá. Má! Strašně otravný hlas. Je jako mladý Al Pacino v ženský verzi. A ty miluješ Al Pacina v jakýkoliv verzi. Dej mi teď pokoj. Tereza je fajn holka, ty si nemůžeš dovolit zahálet. Můžu. Musím se ještě zotavit. Zjistit spoustu věcí, zbavit se strachu ze života, zbavit se strachu ze smrti a dokoukat pátou řadu seriálu Papírový dům. No, tak já teda dneska někam pozvu sám. Tak to prdatky ne! Jseš můj mužský vzor a rádce. A jako takovej, mě máš o věcech poučit, dávat mi směr, a nebo jít do prdele. No, a to se ti splní. Jo? Dneska jsem tady naposled. Cože? To přece nejde. Nejsme spolu hotoví a potřebuji tě. A tím, že teďko odejdu, ti pomůžu víc, než když se tady s tebou pořád budu babrat v těch samých sračkách. Nasrát! Tak co budeme dělat? Já už dělám. No. A dál? Co náš život? A to, co nás při něm bude udržovat? Nevím. Nechám si předepsat antidepresiva. Dopíšu tu hru. Dojdu osvícení. Tohle jsou tvoje poznámky k té hře? To jsou jen moje starý citáty z dětství. Můžu? Kdybych věděl, jak bude vypadat moje dospělost, zabiju se už v dětství. Nebo špele 20 let. V mládí jsem byl posedlý myšlenkou na sebevraždu. Teď už jsem ale tak líný, že si raději počkám, až to život udělá za mě Luboš P. 30 let. No a jaký citát by vystihoval tvůj stav teď?
To uvidím. Až zavolám Sáře. To ti zakazujeme! Jiný musím něco říct. Tohle nedopadne dobře. Tohle nikdy nedopadne dobře. Humáčková. Prosím. Chci ti jenom něco říct. Nechci s tebou mluvit, Luboši. Proč? Zníš tak divně. Cože? Ty seš opilej? Nevolej mi, když seš opilej. Víš co, Luboši? Nevolej mi vůbec. Ta akustika. Ty nejsi doma. Ty seš u něj. Jak už můžeš být u něj? Ale já nejsem. Hele, Luboši, tohle už není tvoje věc. Jasně, že seš u něj. To byla ultra rychlý, schválně se jdu podívat. V žádném případě tuhle stěnu nedám odstranit. Tohle není pošta pro tebe, Sáro. Odstraň tě stěnu. Chci ti jen říct, že už nejsem loser. Jsem outsider. Nezúčastně je nahlížím na život kolem sebe a vtipně ho komentuju. A až napíšu tu hru a já dojdu osvícení, ty budeš litovat. Nebude to hned. To ty už dávno nebudeš čutáli s tou, co nosí slipy a grly si vlasy. Ty budeš zklamaná z jiných kreténů. Protože ruku na srdce, i já jsem důkazem, že nemáš vkus na kluky, na ní závěsy. Ale to už bude pozdě, moc pozdě. Měl jsem tě rád, ty blbá, nedočkavá krávo. Tak počkej. No hele. Ano? Vidíš, zase to děláš. Co? Pleteš si hulváctví s humorem. Vážně? Nebyl jsem sám, kdo se tomu smál. Poslední měsíce už jsem ti vůbec nerozuměla. Rozuměli ti jen ty postavy v tvojí hlavě. Vážně? Hele, Sáro, víš, jak se jmenuje náladová zmrzlina? Nevím. Bipolárka! Vidíš? Bohem! Bipolárka! Dobrý! No. A co teď? Teď? Bych si mohl dát tu meditaci. No. Tak si lehni na postel. Ale bacha, ať neskončím jak Nietzsche, když objímal toho koně. Uvolni se. Tvůj dech je pomalý a klidný. Na nic nemysli, jen nezávisle pozoruj, co se v tobě odehrává. K večeři jsem měl čočku, teď do toho to pivo, hodně se toho teď ve mně odehrává. To už dobrou chvíli cítíme. Uvolni se, ale ne moc. Uvolni ruce, nohy, záda, uvolni páteř. Už to nejsi ty. Představ si, že na sebe hodíš shora. Jako ve filmu. S výdechem uvolni svoje dolní končetiny. Nyní prodýchej své horní končetiny. Nadechni se do míchy. Cože? Do míchy se nadechni! Nyní cítíš, jak se ti záda pomalu propadají do podložky. Moment! To je jak ta scéna z Trainspottingu. Moment to je! Uvolni hlavu! Uvolni nos. Spánky, kýl a teď čelo. Oh.
Mutter! Ich bin dumm. Jak se cítíš? Já... Jak je ti? Já vidím Matrix. Chtěla jí podepsat. Vím. Psala mě na Facebook. Jsem s ní domluvený. Aha. A jakže se ta tvoje knížka jmenuje? Loser. A ta, co teďka píšeš? Outsider. Ale tu budu psát ještě dlouho. No, tak si ji třeba potom někdy přečtu. I když teda já tomu čtení moc nevím. Hele, ale ta paní, co chtěla ten podpis, to by se mohla. Musíš zůstat profesionální. Víš, co jsem ti říkal? Ale jo, vím, krev, soply a hovna. V podstatě. Stejně píšeš, jenom aby si zvrznul. Píšu, abych rozdával radost a smích. Jasně. Hele, a co tamhle ta blonská, co jde teďka na autobus? Klikihákový tetování na noze? To ti dokáže odradit, jo? Mě dokáže odradit i jedna jediná věc. Jako třeba? Třeba? Když je to úplná kráva. Hele, kdo je moc vybíravý, ten si moc často nedrzne. Měl by ses trochu uvolnit, Luboši, slevit ze svých nároků. Tebe musel někdo hrozně poznamenat, viď? Nikdo mě nepoznamenal. Ale jo, poznamenal. A podle ní teď posuzuješ všechny ty nově příchozí. Nikdo mě nepoznamenal. Kdo si myslí, že jsi, Marej, že mě můžeš takhle analyzovat? Já tě klidně zanalizuju, já mám 2 semestry strip psychologie. Já se analyzuju tebe. No já tebe. Já se analyzuju tebe a vůbec, neměl bys už jít? Klidek. Za chvilku půjdu, jenom na někoho čekám. Bejvalka se chtěla nedávno sejít. A co, chce se k tobě vrátit? Ne. Hodinu a půl mi líčila, proč náš vztah skonal. Jasně, že to podle ní bylo ze 112% moje chyba. Když se konečně odmlčela, chtěla slyšet moje vyjádření. Co si na to řeš? Hlavní důvod, proč náš vztah skonal, bylo, že jsme před sebou neprděli. Co ona na to? Zaplatila sebe a naštvaně odešla. Myslím, že si při vstávání trochu prdla. A tamhle je. Kdo? Tereza, moje. Safra. Cože je to tvoje? Přítelkyně. Ahoj. Čus. Dobrý. Dobrý. Tak půjdeme. Jasně. Naschle. Tak čus. Čau. Narvale? Čakro? Koho teď? Ten vedle tý chlupaty? Uvidíme si.